Mladší dorost házenkářů Rožnova hrál poslední domácí zápas letošní sezóny. Jeho soupeřem byl nejslabší tým druhé ligy Napajedla a tak v rožnovském modrém dresu nastoupilo i několik starších žáků. Přesto měl domácí tým od začátku výraznou převahu. V 8. minutě po parádním breaku Španihela vedl už 6-1. Chvíli na to poslal brankář Ondriáš do trháku Martináta a nejlepší střelec soutěže se nemýlil. Ve 13. minutě si nad obranu Napajedel vyskočil Pavelka a bylo to 8-1. Na druhé straně těsná rožnovská obrana hostů mnoho nedovolila. Ondriáš neměl mnoho práce a většinu střel, které přece jen prošly, spolehlivě pochytal. Napajedlům se podařilo snížit až ze sedmičky. Ve 20. minutě vedl mladší dorost Rožnova gólem Háby už 10-3. Poločas nakonec vyhrál 18-5 a celé utkání suverénně o 29 gólů 39-10. Závěrečné kolo hraje v Kostelci na Hané, ale to už nic nezmění na tom, že se Rožnov stal s velkým náskokem vítězem druhé ligy. Sezónou prošel bez porážky, jediný bod ztratil za remízu s druhou Olomoucí.